Gabriela Koukalová se rozhodla svou kariéru ukončit. Myslím si ze začátku, že to brala spíš jako povinnost. Odmala jsem hodně zápasila s tím, že jsem byla duší spíš takový umělec. Takovýhle věci by se prostě sportovcům neměl říkat ani ze srandy. Najednou tam byl někdo, kdo mi prostě upozorňoval na ty moje jako ženský tvary. Ten zlom nastal, když pro lyžaře vlastně nebyla dost dobrá. Ta Gábina se dostala na světlo nejenom pro fanoušky, ale i pro představitelé médií. Olympiáda v Soči byla podle mě raketový vzestup. She won the overall score. Gabriela was the best in the world. From one year to the other, she was here. Gabriela Soukalová si jede pro další triumf ve své kariéře. Gabriela Soukalová, ještě jedna rána pro Gabrielu Soukalovou! Je to tam! Gabriela utíká! Gábino, skvělé! Jo. Je to tam! Gabriela Soukalová to trefila! Nastává doba stříbrná pro Gabrielu Soukalovou! Gabriela Soukalová zastřílá opět čistě! Byla to v podstatě mega hvězda. Český biatlon slaví na olympijských hrách Soči třetí medaily! Její pád přišel tím, když šla do vztahu s Petrem Koukalem. V době, kdy byla na úplném vrcholu, tak spadla na úplný dno. Smlouva byla připravená, Gábina ji podepsala, druhá strana se nedostavila. Myslím, že to opuštění dnů byla fatální chyba. Já jsem se s tím v praxi moc nesetkal. V té naší komunitě se to samozřejmě těm lidem nelíbilo. Že o všechno přišla? Bylo to maso. Bylo mě achilovky, ale takže jsem nemohla jít ani na procházku. Myslím, že to bylo jakoby už psychické jako odevzdání. Já to furt vidím pade na pade. Ty si se vrátí. Řekla nám, že by to chtěla zkusit. Miloš do jejího života přines ohromnou lásku. Najednou měla někoho, u koho cítí, že mu může věřit. Já s ní půjdu i na konec světa. Já jsem si řekla, že se z toho prostě nepodělám a že to zvládnu. To ona je bojovník. Gabi promoted biathlon big in the whole Europe. Ona v něčem byla výjimečná. Definitely one of the legends. If you win the yellow bib, you will be biathlon legend forever.